Nepřelejdáme, přeskakujeme. A připravuju se. Tak jde. No. Ty seš Matěj, viď? No. Tak se musíte rozmotat. Za hlavu a pak se otáčím nohama takhle. Takhle do prvního kruhu. Přetáčím. A hrozně moc to bolí. Tak, Vojce. Jako kdybych byl takový, jako, co? Jak se to říká slušně? Přesně. Hlava na stranu, ruka na stranu. To nevadí. To by stalo tu se dělat vlastně. Tak další, připravte se. Šup nahoru. Ještě druhý. Začne se připraví. Další. Tak dorad na tohle, co já pak mít neumím. Propletní tresty. Pravá noha, pravá ruka. Jdu, mám jí lehce pokrčenou. Nebo na levou.